Jihočeské univerzitě jsme realizovali projekt Magisterské studium umělé inteligence a data science ve spolupráci s univerzitou v německém Deggendorfu. A tento projekt měl za cíl vytvořit mezinárodní studijní program, který by připravil absolventy na oblast datových analýz a umělé inteligence, což jsou teď mezi zaměstnavateli nejžádanější obory, na které by měly vysoké školy absolventy připravovat. Projekt byl cca za 1 milion euro, trval více než 3 roky, vstoupila nám do toho bohužel pandemie covidu a nejnáročnější na něm bylo sladit různorodé legislativní požadavky obou zemí, to znamená jak České republiky, tak Německa. A zároveň její z projektu podpořit i odpovídajícím vybavením v těchto dvou oblastech tak, aby v tomto studijním programu mohlo být využito a používáno studenty při výuce. Největší výzvou tohoto projektu tak bylo udělení akreditace, protože to byl hlavní indikátor, zároveň byl nejvíc riskantní a studijní program je unikátní v tom, že je profesně orientovaný, to znamená, že studenti v rámci něho tak absolvují povinné profesní praxe ve firmách, se kterými dlouhodobě spolupracujeme a které se oblasti umělé inteligence a nebo vůbec data science věnují.